No a do Rudolfína se teď podíváme živě. Pražské Rudolfínum o víkendu oslaví 125 let od svého otevření. Novorenesanční budova, jedna s sídlem České filharmonie a taky vyhlášené galerie. V Rudolfínu máme kolegyně Lenku Drmotovou. Lenko, dobrý den, ty jsi v podzemí Rudolfína. Co je na těchto prostorách tak zajímavé? My už vás slyšíme, vy mě ještě asi nevidíte. My v tuto chvíli už tady stojíme společně s mým hostem Prokopem Tomkou právě v tom zmíněném archivu, protože i když se to možná na první pohled nezdá, že bychom byli v té známé koncertní síni, tak i tento archiv je součástí té dlouhaleté historie Rudolfína. Já už tady představím svého hosta, kterým je archivář České filharmonie Prokop Tomka. Dobré ráno. Dobrý ráno. Tento archiv začal se budovat už v roce 1896, kdy filharmonie začala působit právě v Rudolfínu, ale rozhodně nevypadal tak, jak teď. Takže jak dlouho je v této své podobě? No, přímo v této podobě, tak jak ho vidíme dneska, je z roku 2002, je to doba po povodni, která sem přišla a dosahovala hladina vody až sem do těchto prostor, čili v současnou podobu vidíme, to je rok 2002. Samozřejmě pravděpodobně v nějaké podobě, kterou já už jsem nezažil, bylo i v těchto místech zřejmě po válce od roku 1946. Jaké hudební unikáty se zde nacházejí, kdybychom měli zmínit třeba některé z nich? Tak přesuneme se ke stolečku, já už jsem samozřejmě unikáty připravil. Tak k tomu 125. výročí tady máme tubu, ve které se nachází zakládající listina z roku 1885. Já se ji pokusím otevřít. Patrně vím. Tady s německým švabachem. Já vás poprosím, musíme vrátit sem zpět, protože nás bohužel zlobí mikrofon. Takže se omlouvám za tuto situaci, nicméně mohli jsme alespoň částečně vidět tu listinu. To ale není určitě jediná věc. Vlastně víme, že ten první koncert, který zde vůbec v Rudolfínu byl, tak řídil sám Antonín Dvořák. Kdybychom se vrátili k tomu, co se dochovalo z jeho not, z jeho dokumentu a jestli třeba něco z toho můžeme vidět i tady v archivu. Můžeme, ale zase se musíme přesunout k tomu stolečku. Nevím, jestli to z technického... No, z technického hlediska si myslím, že... Já jsem skočil to přinesl. Že možná bychom mohli se na to podívat alespoň tak, že byste nám to přinesl sem ukázat. Bohužel technika je neúprosná a i toto se někdy stane. Takže jako zajímavost bych vám představil program koncertu z roku 1896, dne 4. ledna. Je to teda z toho prvního historického koncertu, který řídil doktor Antonín Dvořák. Vypadá takto. Je tu i rozbor pana Knitla, to byl hudební skladatel a zejména, myslím, i ředitel Pražské konzervatoře. Tak, takovým způsobem. A potom, to je velice vzácná věc, je to partitura symfonie z roku 1892, vydaná v Americe, s podpisem Antonína Dvořáka. Zde vidíme podpis Antonína Dvořáka, New York 1893. Tak to je taková velká vzácnost tady. Vidím, že dokumentů je opravdu celá řada. Každopádně technika jde dopředu, takže předpokládám, že se nevyhne ani hudebnímu archivu České filharmonie. Vím, že plány do budoucna měly být takové, že by mohl být dostupný volně na internetu. V jaké fázi jsou ty plány teď té digitalizace archivu? Tak samozřejmě my v té digitalizaci pokračujeme. Samozřejmě jedná se o zaznamenání koncertů, které proběhly od roku 1896 do současné doby. Samozřejmě zaznamenáváme noty, přírůstky nových hudebnin, CDčka, které Česká filharmonie vydávala v průběhu let. Jsou tu i LP desky, ty staré vinylové desky s nahrávkami České filharmonie. No a samozřejmě toto všechno teprve zpracováváme. Blížíme se zdárně ke konci, ale
V jakém časovém horizontu to bude ukončeno, to vám v současné době neřeknu, ale samozřejmě může to trvat rok, dva, nedokážu to odhadnout. Ale říkám, blížíme se ke konci. A jak jsou tyto dokumenty vůbec dostupné veřejnosti, jestli jsou dostupné a komu případně? Tak v současné době jsou částečně přístupné veřejnosti. Jedná se zejména o spřátelené orchestry nebo orchestry, které začínají. Můžeme jim půjčit notové materiály. Ne všechny samozřejmě, ale k dispozici jsou. Já vám moc děkuji za rozhovor. Divákům se ještě jednou omlouvám za takovou improvizaci, protože podzemí je podzemí a někdy ani televizní technika nestačí, takže jsme nemohli ukázat archiv v celé šíři, ale doufám, že alespoň některé unikáty jste měli možnost vidět. Takže toto je pro tuto chvíli od nás z archivu vše a já vracím slovo do studia. Lenko, děkujeme moc, nic si z toho nedělej, to je takový neurologický bod dneska. Aspoň v tom nejsem sám. Děkujeme, to byly stísněné prostory archivu v Rudolfínu. Archivu České